Klíčové je správné rozložení rezerv a investic, tedy diverzifikace. Bohatí lidé po celé staletí používají osvědčené židovské pravidlo tzv. Tří loukotí. Toto pravidlo doporučuje rozložit rezervy a investice na tři díly, a to peníze, nemovitosti, uchovatele hodnoty, zejména zlato. Nespochybnitelné globální finanční autority dnešní doby se na tuto problematiku dívají stejnou optikou. Ray Dalio, zakladatel největšího hedžového fondu na světě, Bridgewater Associates, říká, dlužníci se lžou, trhy skolabují, avšak zlato jako nejvyšší forma bezpečných peněz míří vzhůru. A také, když nevlastníte alespoň nějaké zlato, tak neznáte dějiny anebo nerozumíte ekonomice. Také podle Alana Greenspana, legendárního bývalého šéfa Fedu, je zlato primární světovou měnou. Znovu zavedení zlatého standardu by podle něj současným problémům zabránilo. Já osobně ve své investiční praxi princip tří loukotí praktikuji. V případě třetí loukotě, uchovatele hodnoty, v portfoliu preferuji poměr 80% investice do zlata a 20% investice do stříbra. Důvodem pro toto rozložení je skutečnost, že zlato je primárně monetárním kovem a v době zvýšené inflace a ekonomických krizí reaguje kontinuálním růstem. Stříbro je v dnešní době vnímáno jako průmyslový kov. Je zatíženo 21% DPH a tím, že je primárně využíváno v průmyslu a průmyslová výroba v době krize spíše stagnuje nebo klesá. Tím pádem i klesá poptávka po stříbře a stříbro v době krize nemusí automaticky růst, stejně jako zlato. Tedy výhodou zlata je to, že není zatíženo 21% DPH, je monetárním kovem a investorů je primárně vnímáno jako bezpečný přístav v době krize a ochrana proti inflaci. Výhodou stříbra naopak je, že má široké průmyslové využití, zejména v oblasti zelených technologií, což je v době New Green Dealu a preferování elektromobility a solární energetiky, ve které má stříbro významné využití, určitý zajímavý potenciál. Tyto výhody zlata a stříbra v mém vnímání odpovídají nastavení portfolia 80% zlato, 20% stříbro. V mé investiční praxi a v pochopení celé problematiky fungování globální ekonomiky a globálního finančního systému mě významně ovlivnila řada knih. Pokud vynechám výsostně odborné učebnice ekonomie, zejména rakouské ekonomické školy, pak těmito knihami jsou dluh prvních 5000 let od významného amerického antropologa Davida Graebera, dále pak Velký pád od autora knih Smrt peněz a měnové války Jamese Rickardse, a nebo Nahá pravda od známých českých ekonomů Vladimíra Pikory a Markéty Šechtařové.